dalšího videa, není z nějaké jiné hry, kromě Minecraftu. Teďka to je Monument Valley 2. Jedničku jsem nenatáčel z toho důvodu, protože tam je nefungovalo, když jsem si chtěl stáhnout. Proto tady máme dvojku. Tady nás se tak nějak naučili to hrát. Já nevím. Tohle hra je o tom, se dostat do cíle. Jo, tak takhle chodíme. Jo, tak to je takhle. Můžeme chodit po zdech. Počkat. Takhle. Jde tak nějak semka. Lidi. Omaka. Tak to je Brutus, lidi. Tak jdeme tam nahoru na cíle. Je to cíl snad? Je to cíl. Teď se nám tady ukáže asi tak ten, tak nějak, jo, ten nápis. Jo. Ne. Je to ono, ne? Napíše se. Ne, tady se na nějaký logo, nebo já nevím. A hodně, jo, Monument Valley. Monument Valley 2. Hodně hustý. Lidi, nevím, jestli tohle bude na jeden díl, ale možná z toho hodlám udělat sérii, tohle ne. Nevím. Tak nějak. Lidi, mi to připadá jak hustá hra. Dost hustý. Loading. Wow. Ok. To je krása. Jestli tečka do venníku do jablně, nebo já nevím. Já fakt teď nevím. Lidi, teďka tak nějak každý video vidím na 13, 14 minut. Dva. Co tady? Pojď tam na button. Mě zajímá, co bude udělat ten button. Button chce. Ten je ještě milej. Ten je ještě milý. Jaký obejmul? Pojď, jdeme. Jo, to jsem viděl v traileru, že tam je takovýhle prdola. Snad někdo budem hrát za něj. Wow. Jdeme dovnitř. Tak to otočíme. Ty krávo. To je hustý. Jo, takhle. No tak nějak jdeme tamhle. Jo, no, napíšeme semka. Jo, na tom se nemůže otáčet. Rovnou to otočíme takhle. Potřebujeme jít na ten button. Tak, je to hodně hustá hra, lidi, mě se to líbí. Teď se to tak nějak tam to vyvýšilo. What? F. Jo. Takhle. Nevím, no co je tam to nahoře. To fakt nevím. Tamhle běžíme. Jož, utíkej. Tak. Ty krásu. Hodně hustý. Teď ho budeme otáčet dvouma větma najednou. Takže jdeme tamhle. To se zatím tady otočíme. Jo, tak na tohle to bylo. Hodně hustá hra. Boing, boing. Mně se tohle hra líbí, lidi. Já to vidím tak nějak na to na sérii, protože ty videa často jsou nějak dlouhý. Jo, dovnitř. Podá to dolů. Co se stalo? No. Je to vsaklo. Ježiš, to bylo hrozný, jak je to tam dolů cáklo. Ale zatím mě ta hra líbí tak nějak, lidi, nevím jak vás. Jo, dítě, jdeme. Jož! Co to je za světílka? Otoč! Vše? Bet. Vždycky jdeme zpátky.
Jo, takhle. Tak takhle. Běž, utíkej. Tak takhle. Jo. Samka, utíkej. Tohle se to zvedne. Jsem to věděl. Tak takhle. Jo, a rovnou klik. Ne, ne, ne. Tam bylo něco i dál, myslím, mi připadá tak nějak. Ne? Tak ne, tak tam jen tak na okrasu, chápu. To se potápí. Zase padají do tmy. To je hezký. Vodička. To je hezký. Tak jděte, jděte dovnitř. Tam třeba bydle, já nevím. Nevím, může to být jejich dům, já nevím. Jsem blbej. Shit. Už máme to snadno, běž tam. Vat. Kde mám malýho? Kamaráda? Aha. Ne, aha. Co to je? Kdo to je? Kde? Když fakt je to young, we. Nebo mluvit. A kde máš malýho kamáše? Já chci kamoše, kamoš byl určitě milej. Taková karkula. Já nevím, jak bychom bychom jim mohli říkat. O, ten malinký to bude... Josh? Ta velká bude... Valej, to bude Valej. Josh a Valej. Světílka. A máš čepice. Je to Valej. Poklekni Joshi a Valej. Teď tam bude tam ta královna, ne? Já si to vyfotím, mě se to líbí. Píp. Tak se mi to líbí a píp. Vyfotit. Stáhnem si to. Se mi to líbí. Tak. Můžem hrát. Tak se nám to smívá. Complete. Máme level complete, lidi, první level complete. Jak to vidím, ty levely jsou celkem dlouhý. Jeden level zabral nám 7 minut. Za 8 už. Tak nějak to bude. Teď kostička se otočí, tak nějak mi připadá. Jo, kostička se otočí. Je to hodně hrozně moc, mě se to líbí. Jo, takže teďka Josh a Valej se tam nějak rozlíšej, jsem je viděl 8 minut. Tak. Asi dodělám lidi tohleto kolo. Na level. A tak nějak asi ukončíme díl. Jo, to se dá zvednout, tak se to volnou zvednám. Jo, tak. No, půjdem tamhle. Ne, už ono můžete jít na to. Jdeme to dolů, mě se to líbí. Je to! Tak jděte dovnitř. Je to hrozně moc malý. Jak se tam vejdou. Jako mi vejdou se tam určitě, jo. To je portál. Tak vejdou tam ze zora. Aha, tak jsem vůbec nečekal. Píp. Počem? Musíme takhle. Teď je zvednám. To je hustý. Počkej, takhle jeď. Samka. Počkej. Koukej, jak se obejdou. To je super hra. Rovnou dovnitř. Prcku. Ne. Joshi. Díkej. Nekopej, nezakopej. Díkej, zdrhej. Ježiš, já jsem se lak. Nikam budeš chodit? OK. Jo. Teď já hrám. Ježiš. To je to. Jo, teďka mám chodit po zdech, chápu už. Už jsem si říkal jako, jsem mrtvá, jsem dole, já nikam nejdu.
Skončila jsem se mrtvá. Balej, utíkej za Joshem. Ježišu, tam Joshčuko, pojď, semka. Jak to spadnu, že to je tak superová hra. Mami, já už nechci jít pryč. Jdeme, pryč. Jo. Teďka tak nějak asi půjdem dovnitř. Jo, takhle hop. A tak jdem dovnitř. Jo. To mě baví, tato hra. To je kráso. Hodně super hra. Lidi, ten díl se vydá dneska. Dneska nevím, kolikátýho je. Já nevím. Aha, tady ještě víš. Tak semka. Ne, čemu? Ne, tam musíme. No, ježiš, já jsem vytáhnul jiný. Já vám ještě... Prostě... Vyjde to... Den... What the fuck? Ty kosky. Oh! To je hustý. Tam je paláček, jak jsi stvořil. To kostičky z města. Vytvořte nám tady palác. Ty vole, já si říkám, ty vole, já nevím, jak Darth Vader. Já nevím, jak chci jít za těma dveřma. Jo. Chci jít za dveřma. Pojď jdou za dveřma. Můžeš jít za... Ne, aha. Tak nic si z toho nedělejte. Jo, tak asi tak nějak jdeme nahoru. Já nevím, nebo my to máme nějak zapnout. Ne. To si už končí, já nevím. Jo, tak tady. Trošky děta, nebo to ta. Valej vypustila. Wow. Hvězdičky, hustý. Wow. Děláme obrazce. Počkej, rychlejc. Wow. Hvězdičku, máme hvězdičku. Aha, to jsme měli stopnout. Nebo... Že nám to utvořilo samo? Jak on tohle se nám teďka to... Ještě uloží, jako že jsme udělali hvězdičku. Já nevím. To je hustý, ale mě se to líbí, a to hustý. Vždycky takový dramatický konec. Máme hvězdičku. To se mi líbí, lidi. To si stáhnu, protože mě se fakt nějaký obrázky líbí. Tak. Hodně hustý. Complete. Vyfotit potřebu. Tak, lidi. Complete level. No, je 13 minut. Tak, já vidím, že bychom to tady ukončili. Tak nějak koukneme se ještě, jak vypadá další level. Takhle. Tak nějak jsme se asi tak nějak rozdělili. Snad se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát hustý like. Já se s vámi uvidím u dalšího videa. Prostě čau lidi a těšte se na další díl, protože já se na ně těším. A čus.